Dobrý večer, vážení přátelé. Dneska přivítám jenom po Skypeu, bohužel k tomu se vrátíme k důvodům, předsedu Dělnické strany sociální spravedlnosti, pana Tomáše Vandase. Tomáši, vítej u nás na vlnách Svobodného rádia, bohužel jenom po Skypeu. Děkuji, Vladimíre, a já přeji hezký večer všem posluchačům Svobodného rádia, jak říkáš, po Skypeu. Jsem samozřejmě vždycky zvyklý, že k vám přijedu, protože ono to má své bonusy. To vždycky dostanu takové dobré pohoštění, palačinku nebo nějakou dobrůdku, takže pak ještě odjíždím také spokojeně předspaný, ale bohužel to si musím dneska teda odpustit. Takhle ono to je hlavně proto, že se nebojíme koronaviru, že my jsme zatím zdraví všichni, ale ano. Jedná se o to, o ten, to stané právo v podstatě a o to, že policajti kontrolují večer ty auta, buzerují a rozdávají pokuty, tak na co bychom to riskovali, že jo? Přesně tak. Tak Tomáši, tématem číslo jedna dnešního povídání je fungování soudcovské mafie. A to nejen v České republice, ale i na Slovensku. A protože ty jsi v úzkém kontaktu s Marianem Kotlebou, kterému první soud, první instance dal 4 roky, 4 měsíce. Zase 4, 2 čtyřky, že jo? Tak ano. Víme, co to je. Tak za to, že dal tehdy ten dar 1488 a někdo z toho udělal nějaké nacistické symboly, tak co je nového a jak to vidíš a vůbec vyjádří se k té tomu, jak fungují soudy vůbec nejenom u nás v České republice, na Slovensku, ale v celé Evropě, vys Matteo Salvini. Tak já si myslím, že na úvod jenom řeknu to, co už si zmínil, že Marian Kotleba byl odsouzen prvoinstančním soudem ke 4 letům a 4 měsícům odnětí svobody nepodmíněně za to, že, jak říkáš, odevzdával sociálně slabým rodinám charitativní šeky. Je to skutečně asi první politik v Evropě, který je odsouzen za charitu, ano. Protože je to něco neuvěřitelného, že se v údajně, já pořád říkám, v údajně demokratickém státě může toto stát. Přesto stalo se to. Marian Kotleba byl tedy odsouzen a nyní se bude čekat, protože on se logicky odvolal, jak rozhodne nejvyšší slovenský soud. Já, kdybych si chtěl zahrát na prognostika a být trošku nebo věštit z křišťálové koule, tak já bych si tipnul, že to odvolání proběhne tak, že Marianovi Kotlebovi ten trest bude změněn na podmínečný. Nicméně to pořád znamená to, o co se tu hraje od počátku, že to bude znamenat ztrátu poslaneckého mandátu okamžitě a Marian tedy v poslanecké sněmovně nebo v radě, Národní radě Slovenské republiky, co by poslanec končí. Takže to je můj odhad a jinak skutečně mě nepřekvapuje ten verdikt, možná mě překvapuje ta výše, protože já jsem tedy čekal už u prvoinstančního soudu spíše podmíněný trest nebo pokutu. Nicméně ukazuje se, že ty takzvané demokratické režimy začínají opravdu postupovat nekompromisně silově vůči všem, kteří s nimi netahnou basu a jsou pro ně nebezpečí. Protože tady je úplně jedno, jestli je to Česká republika, Slovensko nebo jakákoliv jiná země, protože ta soudcovská mafie, jak se o ní bavíme, tak ta funguje de facto stejně. A určitě není také náhodou, že třeba v březnu tohoto roku na Slovensku zadržela Národní kriminální agentura 13 soudců, což také o něčem vypovídá, kteří byli podezřelí ze spáchání trestných činů, úplatků a tak dále. A třeba v červenci tohoto roku zadrželi zase 2 soudce v Žilině a před časem zadrželi speciálního prokurátora. Takže se ukazuje, že opravdu ta slovenská justice je prohnilá, že už to tam opravdu začíná být velice viditelné, což tady v České republice se zatím až tak neděje, že by v takovém masovém měřítku zatýkali soudce. Nicméně o jejich
nestrannosti si můžeme samozřejmě udělat svůj úsudek a já bych mohl osobně vyprávět a také jsem to popsal v té mojí knize, protože my jsme to zažili na vlastní kůži. Takže skutečně ta soudcovská mafie, a tady můžeme k tomu ještě přidat Itálii, Matteo Salvini, snaha postavit ho před soud za to, že bránil hranice své vlasti. No to jsou naprosto absurdní případy, které si myslím, že nepotřebují obsáhlé komentáře, protože každý soudný člověk by si z toho měl vlastně vzít sám to podstatné, že tady je mafie, že je tady totalitní stát a že takzvaná demokracie funguje pouze pro tu vyvolenou elitu. Já bych to ještě dodal, ještě Francie, Marine Le Pen, ano. Holandsko, tedy Nizozemsko, Geert Wilders, také, ano. A takže tady to jde napříč těmi stranami evropskými. A v podstatě, Tomáši, nepřipadá ti to, že ta soudcovská mafie po celé Evropě v podstatě pracuje na zakázku těch sil, které chtějí tu Evropu rozbít, zničit a vyměnit v Evropě totálně obyvatelstvo? Určitě, já si myslím, že ten trend je naprosto jasný a zejména v těch posledních 10 letech to vidíme na těch jednotlivých kauzách, jak se bavíme o těch státech. Já pořád věřím v to, co jsem jednou řekl před soudem, když mě soudili za ten projev o imigrantské vlně tsunami, že dneska soudíte vy nás, ale zítra budeme soudit my vás. Já pořád věřím, že toto se stane skutečností a že všichni ti, kteří se tomu zaprodali, kteří byli ochotni vlastně se skorumpovat a odsuzovat nevinné lidi jenom na zakázku vyšších nadnárodních lobby, kteří chtějí zničit tu starou dobrou Evropu, tak věřím, že všichni ti budou jednou spravedlivě potrestáni. Pokud ovšem... Jak se říká, ono na každého jednou dojde a já jsem přesvědčen, že se toho snad ještě dožijeme, ale je to těžký boj, to si myslím, že vidíme dnes a denně a ten Marian Kotleba to zrovna na tom Slovensku teďkon zažívá velice, velice dobře, protože ten režim si uvědomuje to nebezpečí, které v něm má a proto postupuje přesně takto na zakázku, jak říkáš, přesně prostě podle zadání, že musíme se zbavit nepohodlných lidí a v tomto případě lídra, nepohodlného lídra opozice. Ale on to není první případ. Už předtím byl odsouzen k podmínce, ale hlavně ke ztrátě poslaneckého mandátu, poslanec za LNSS, nebo LNS, pan Mazurek, jestli se nemýlím. Přesně tak, ano. U toho soudu já jsem byl, ten byl tenkrát odsouzen k finanční pokutě 10 000 eur, což si myslím, že si, když si přepočteš, tak to je obrovská částka. Hmm. Jenom za to, že řekl, že prostě nepřizpůsobiví jsou asociálové, kteří nedodržují zákony, prostě kteří chtějí jenom s nataženou rukou čekat na to, co jim stát dá. No přece to je naprostá pravda, to je přesně další absurdita. On byl zbaven na základě toho soudního verdiktu pravomocného poslaneckého mandátu, jenže vlastně za nějaké 2-3 měsíce proběhly na Slovensku v tomto roce v únoru volby a on, Milan Mazurek, z posledního místa byl vykroužkován právě do Národní rady Slovenské republiky. Takže poslanecký mandát získá znovu. Ano. Tak to samé já očekávám i u Mariana Kotleby. Marian Kotleba samozřejmě přijde o poslanecký mandát, ale zůstane v čele své strany. Určitě. A já jsem přesvědčen o tom, že v příštích volbách opět a posílen se do poslanecké sněmovny, teda do Slovenské národní rady dostane. Ovšem, tady vidíme jedinou zásadní věc a to je moje otázka na tebe, co tomu říkáš. Ten režim, který je protilidový, protinárodní, a není to jenom na Slovensku, je to i tady u nás, tak ten režim se neštítí ničeho, aby své politické oponenty zavíral do vězení, tak jako se to dělalo za blahé paměti KSČ v 50. letech a předtím za CK mocnářství.
Víš co, Vladimíre, já si myslím, že ono už jim tak otrnulo, že oni to vlastně ani dneska nezakrývají, oni už si na nic nehrají. Oni už vlastně hrají s otevřenými kartami a řeknou, ty seš náš nepřítel a tebe potřebujeme zničit. Za komunistů to byly protisocialističtí živly, kteří se potřebovali dostat do kriminálu, zastrašit, zlikvidovat nebo nedobrovolně vycestovat někam jinam do jiné země, aby se jich zbavili. Dneska se ten slovník obměnil, dneska jsou to extremisté, neonacisté, rasisté a ty praktiky jsou vlastně ještě horší, než byly za takzvané normalizace. Protože samozřejmě já nemohu porovnávat 50. léta, která jsem nezažil, nebyl jsem ještě na světě, tudíž mi to ani nepřísluší, dovedu si představit, že ten teror byl obrovský, když člověk slyší, co se dělo a píše, takže to si myslím, že určité, já porovnávám ty 70. léta, kdy už jsem jako kluk to vnímal. A samozřejmě dneska mi to přijde, že ten režim se opravdu chová ještě daleko hůře a už to ani nezakrývají, protože oni už si přestali hrát na nějakou demokracii, prostě je tady nepřítel, je tady někdo, kdo nám to chce narušit, my máme jasné zadání z Bruselu, od Evropské unie, to musíme plnit, jinak oni nás pokárají, protektorátní česká vládo, ty nekonáš, jak my chceme, no a samozřejmě podle toho, prostě to vypadá, takže to, co by bylo nemožné třeba ještě v 90. letech, že by byl člověk odsouzen za projev na náměstí, nebo za tričko, nebo za čepici se symbolem, nebo já nevím, za samolepku. No tak to se začalo dít potom od roku 2007-2008 a my jsme toho byli přímými účastníky, prostě kdy ten režim si vybral dělnickou stranu jako absolutního nepřítele, absolutní zlo a také nás takto ocejchoval nejenom soudně, ale hlavně mediálně. A trvá to dodnes. Přesně tak. Ono v podstatě proti tomu té soudcovské mafii nelze bojovat jiným způsobem, nežli změnou režimu. A teď nemyslím režim zase zpátky na nějaký socialistický, komunistický nebo já nevím jaký, istický, ano. Ale za směřování. Jenomže v současné já si době... Myslím, že dneska, víš co, dneska už se nemůžeme bát návratu komunistického režimu nebo něčeho podobného. Dneska jsou dva směry. Buď ta vláda bude národní a bude dbát na zájmy občanů České republiky, anebo bude nadnárodní, globalistická a zájmy občanů České republiky budou naprosto lhostejné a bude se řídit těmi nařízeními a příkazy z Bruselu a Washingtonu. Takže o to se dneska hraje. Ano, já bych takže, řekl... Takže já si myslím, že to je prostě to hlavní, o co dneska jde. A to jsou dva směry. Dneska jiný směr prostě být nemůže a není ani možný. Prostě buď anebo národní nebo nadnárodní. Já bych neřekl národní nebo nadnárodní, já bych řekl národní anebo protinárodní. Také se to dá takhle, ano, samozřejmě. Protože to je přesnější označení podle mého. Ale teďka další věc. Před takovými 5-6 lety se jako zbraň proti tomu režimu používali demonstrace. V současné době ty demonstrace ve mně vzbuzují v podstatě smíšené, velmi smíšené pocity. A já ti řeknu proč. Protože jestliže demonstrují za pád vlády, to je písmeno A. Já bych s tím i souhlasil, ale nikdo, a to se tě ptám na tvůj názor, nikdo z těch řečníků na těch demonstracích, zažili jsme teďka 3-4, neřekne, dobře, ať padne Babišova vláda, ale kdo na jeho místo? To chtějí tito lidé, aby tam byl Petr Fiala z ODS nebo Ivan Bartoš z dělnické strany. To už nikdo nikde neřekl. Jak to vidíš ty? Tak já můžu hovořit třeba za sebe, když jsem byl účastníkem té nedělní demonstrace na Staroměstském náměstí tu minulou neděli.
Já zcela jednoznačně říkám, a my už jsme to opakovali několikrát a říkali jsme, Babiš vyhrál volby, ať se nám to líbí nebo ne, má právo vládu. To je naprosto jasné. Takže my už jsme kritizovali tenkrát, když byly ty demonstrace na Letné, milion chvilek a já nevím co všechno, kde to bylo prostě jasné, že má rezignovat a tak dále. Takže to my jsme říkali jednoznačně ne. Prostě je tady mandát od voličů, budou nové volby v příštím roce a voliči ať znova rozdají karty. Přesně je, tak, ano. To je naprosto jasné. Takže v tomto směru já si myslím, že to naše stanovisko je zřetelné a my jsme to vždycky takto říkali. Co mě třeba zaujalo na té demonstraci a proč jsem se tam šel podívat, tak samozřejmě vadí mi, a o tom nebezpečí jsme se bavili také několikrát, že vláda podle mého názoru zneužívá tu nemoc, koronavir, k tomu, že omezuje osobní svobody takovým způsobem, že bude velice těžké se vrátit k tomu takzvanému normálnímu životu, který jsme měli třeba předtím. A já jsem se šel podívat a s mými kolegy jsme šli právě z tohoto důvodu třeba na to Staroměstské náměstí, kde teda jsme si vyslechli několik projevů. Musím říci, že z těch projevů jsem byl většinou zklamán, protože to byly nic neříkající ano. fráze bývalých chartistů o tom, jak oni bojovali osobně za minulého režimu s komunisty. Upřímně, to v danou chvíli nikoho nezajímalo a nezajímá. Takže jediný vtipnější projev tam měl Miloš Knor, co by moderátor a komik, a potom jakýsi mladý sportovec. To bylo celé. Takže co se týká projevové části, podle mě naprostá tragédie, vůbec se nevěnovali tomu ústřednímu tématu. Pak jenom se podělím v krátkosti s posluchači. Akce byla rozpuštěná, my jsme odcházeli směrem k Dušní ulici, vidím, jak se kordony policistů šikují, jak se chystají uzavřít náměstí Staroměstské a říkám si, a tak tady bude ještě asi veselo, my jsme teda na poslední chvíli prošli, pak už neprošel nikdo. Protože účastníci, ty, co zůstali na Staroměstském náměstí, byli vyzýváni, aby odešli, ale oni neměli kudy, protože veškeré východy z náměstí byly uzavřeny policejními těžkohoděnci. Takže jednoznačně nevím, co tam bylo cílem, dovedu si to představit. Také je záhadou, proč byl ministr vnitra Hamáček rovnou v řídícím štábu policie České republiky a přímo dohlížel na vedení té policejní akce, kde teda mimochodem asi všechny nakazil koronavirem ve štábu. Takže opravdu to jsou mé postřehy, aniž bych chtěl někomu něco vnucovat, co se týká třeba té konkrétní jedné demonstrace ze Staroměstského náměstí. K osobě pana Hamáčka. V současné době, ještě za, k tomu se dostaneme za chvíli k panu Primulovi, tak v současné době za pana Primuly se uvažovalo o tom, a také se to dělalo, že byli trestáni a vyhrožováno soudy lidem, kteří poruší karanténu a jdou ven. Pan Hamáček v té době ještě měl v karanténě. Jak to, že nebyl stíhán, když evidentně nebyl v karanténě, ale byl v tom řídícím středisku? No, třeba měl nějaký speciální koronavirus, který nikoho neohrožuje, čímž to samozřejmě trošičku zlehčuji, ale já si myslím, že každý by si měl sahnout do svědomí a pokud nás vládní a parlamentní činitelé vyzývají, myšleno občany, k tomu, abychom dodržovali nařízení, abychom se nezhlukovali, abychom nikam nechodili, no tak oni by měli přece jít k tomu příkladem. Pak se nemohou divit, a tím navážeme asi na toho Primulu, o kterém si chtěl hovořit, pak se nemůžeme divit, že prostě oni sami, když to nedodržují, no tak lidé potom logicky si řeknou, hele, mami, táto, oni to prostě nedodržují, podívej se, nám něco nařizují a sami se chovají bohorovně a jim to vlastně jedno. No tak pak nemohou se divit, že prostě ta nařízení jdou prostě vniveč a že ti lidé to logicky a oprávněně berou často jako nařízení, které je zbytečné. Já bych se přece jenom vrátil k těm demonstracím ještě na chvilku. A to k těm demonstracím 28. Já jsem nikde nebyl teda, protože já taky nevlastně za prvé
jsem s těmi demonstracemi nesouhlasil, ale sledoval jsem je v přímém přenosu na tom YouTube. A Tomáši, jestli jsi to sledoval, určitě jsi to sledoval taky, jaký jsi měl z obou těch demonstrací, jak na náměstí Republiky, tak potom na Klárově, kam se to přesunulo, jaký jsi z toho měl pocit? Vladimíre, já jsem viděl fragmenty, viděl jsem nějaké záběry, nějaká videa, viděl jsem hlavně to náměstí Republiky, viděl jsem i ten Klárov. Samozřejmě viděl jsem tam některé typy, které v podnapilém stavu samozřejmě média rádi zabírají, takže to pak dehonestuje všechno. Ale hlavně já jsem tam postrádal skutečně ten, když to řeknu, ten ústřední smysl té demonstrace. Tak. Protože na jedné straně ano, nám je to všechno víceméně už asi těžké to všechno zkousnout, ale pojmenovat, co je teda špatně a rovnou i se pokusit nastínit nějakou cestu. Samozřejmě tím, že se někde sejdu, zaspívám si hymnu, fajn, dobře, ale jak říkám, mělo by to mít nějakou úroveň, mělo by to mít nějaký smysl a hlavně nějaký cíl. A já si myslím, že především naším úkolem je ukazovat to, že vláda často v posledních týdnech, nevím, jaký ty máš pocit, ale já mám pocit, že prostě jsou ve stavu, že opravdu si nevědí s tím, co počít a dělají jeden krok za druhým, aniž by vlastně počkali na vyhodnocení těch stávajících opatření. My jsme v posledních 14 dní, 3 neděle byli vlastně zahlcováni, že tady se přijme ten a ten zákon, to a to nařízení a počká se týden, než se to vyhodnotí nebo 14 dní. Uplynuly 2 dny. Ano. A už zase se vlastně, že se musí to nařízení zpřísnit, že tady to nefunguje, že potřeba to a to. Zase uplynuly další 2 dny a už to bylo zase úplně jinak. Takže ti lidé vlastně jsou zahlcováni nejrůznějšími nařízeními, nejrůznějšími prostě výhrůžkami politiků. Ale přece to není nutné těm lidem vyhrožovat nebo jim zastrašovat. To je špatně. Politik si musí ty lidi získat. Musí si je získat na svou stranu. Musí říct, pojďte s námi do toho, tady je něco špatně, ale samozřejmě ten člověk mu musí důvěřovat. A pokud se něco mění, pokud se neustále něco prostě obrací a dělá se v tom chaos, tak ten člověk toho politika nebere pak vážně. Ale musím také říci to, že to, co často dělá takzvaná ta demo opozice, nebo jak se to nazývá, Piráti, ODS, Katopka, tak těm já bych necítil důvěru už vůbec. Protože tak, samozřejmě oni na jaře, když to vypuklo, tak byli sticha. Vlastně, protože nevěděli, co se s tím počít. Teď cítí, že vládě trošku, nevím, jestli oprávněně, neoprávněně, otázka je, jestli se to vůbec dá těmi restrikcemi zastavit. Jestli se dá vlastně to úplně uzavřít, pokud se uzavřeme někde v ulitě, jestli to zmizí. Já si myslím, že ne, protože to zase není samo sebou, že už se hovoří o tom, že někdy v zimě přijde třetí vlna. Ano. A pak přijde čtvrtá, pátá. A jak budeme dlouho v té izolaci? Jak budeme dlouho uzavírat tu ekonomiku? Jak budeme likvidovat ty občany? No tak to budeme rok, 2, 3, 5 prostě uzavřeni v jakési ulitě. Já si myslím, že to je prostě nesmysl, takže ano, nelíbí se mi třeba, co některé ty vládní kroky vláda dělá, ale ne v tom smyslu, že něco nařizuje nebo zakazuje, ale že ty lidi často straší. A pak se mi nelíbí a v tomto směru budu tradičním kritikem médií, protože všimni si, Vladimíre, média s čím přijdou? Každý den. Každý den. Každý den. Je nějaký počet. Objeví se číslo. Je to rekordní pondělí. Pak je třeba v úterý další číslo, který je třeba o něco nižší, ale oni ti řeknou, je to rekordní úterý. To tu ještě nebylo. Pak je středa volný den, kdy ten počet byl nejnižší a oni ti řeknou, je to nejvyšší číslo ve volném dni.
Přesně takže tak. Oni ne, aby přišli s tou strategií, že prostě ano, číslo pokleslo, reprodukční číslo nám dneska kleslo k 1,1, jak se objevilo, prostě aby to vzali trošku pozitivněji, blízká se na lepší časy. Ne, oni musí strašit, strašit, strašit a vytvářet vlastně tu atmosféru toho zastrašování, aby ten člověk se opravdu bál. Tak a ještě než přejdeme k dalšímu tématu, tak mi dovol... A i vy, vážení přátelé, abych jenom řekl svůj pohled na ty demonstrace. Já jsem je sledoval jak toho 18., tak i teďka 28. na přímém přenosu na tom YouTube. A mně to připadalo, já nevím jak tobě, Tomáši, ale mně to připadalo, že nejlepším propagátorem těchto demobloků a těch debilbloků a já nevím, pirátů, byli právě ti řečníci. Protože jestliže tam vykřikovali na Klárově úplně hystericky Babiš je do koše a Babi demisi a demisi, tak oni si neuvědomovali, kdo by tady vládnul po něm a co by to znamenalo. A já to v krátkosti jednou větou řeknu. Neuvědomovali si ti, co tam řvali, že, a to nejsem proti demonstracím, ale proti těmto demonstracím, že pokud by ten Babiš dneska podal demisi, tak by se dostal k moci třeba Petr Fiala. Co by to znamenalo? Vážení, vždyť je to velký příznivec sudeťáků. Kdyby byl premiérem Petr Fiala, tak zruší okamžitě Benešovy dekrety a stane se to, co se stalo v 38. roce. Protože všichni ti sudeťáci, jejich praděti, tak by chtěli ty nemovitosti zpátky. A museli by se ti lidé, čeští lidé, kteří tam teďka bydlejí od války, tak by se museli zase stěhovat. Zase by tady byl 38. rok. A kolik lidí přišlo o život tenkrát, na to se můžete poslouchat v neděli, když to má ty knížce. A piráti, uvědomte si, vážení, kteří tam řvete, že pokud by byl premiérem Bartoš, tak by plnil doslova své nařízení svého vůdce pirátské strany muslima ve Spojeném království v Londýně a otevřel by dveře muslimským imigrantům do České republiky do Kořán a ještě by tam napsal slavobránu. Uvědomte si, co už říkali teďka piráti, a to nejsou u moci, že bychom se měli podílet s bydlením s těmi migranty. Ano, a ano. Kdyby se dostali k moci, jak Fiala, tak, tak Bartoš, tak by nejenom tady byly zrušeny Benešovy dekrety, ale byli bychom zaplaveni těmi hordami těch migrantů a ať se nám to líbí nebo nelíbí, a to nejsem vůbec příznivec Babiše, tak jak Babiš, tak i Zeman, který mi v poslední době opravdu cuchá nervy, tak přece jenom jsou jakousi hrází proti tomu. Takže když křičíte všichni na těch demonstracích demise, demise, proč neřeknete koho na jeho místo? Tak to byla moje jako taková připomínka. Jestli k tomu něco Vladimíre, máš? Vladimíre, já bych to jenom doplnil, ano? Že plynule navážu na to, co říkáš, v tom smyslu, že teď už po krajských volbách, teď už v této chvíli je nutné se připravovat na parlamentní volby, kde půjde skutečně o další směřování České republiky. Existenci. A buď to bude ta národní cesta, nebo ta protinárodní. To jsou prostě ty dvě varianty, do kterých prostě to půjde, ten střed. A já si myslím, že opravdu teď už není čas na nějaké půdky, na nějaké prostě co jsme si, to jsme si a ty si takový a ty takový. Teď skutečně půjde v příštím roce o všechno. Ano. Já si myslím, že na to bychom se měli určitě zaměřit a udělat maximum pro úspěch národních sil. A teď řeknu ještě jednu věc. Musíme si uvědomit další problém. Ta povolební příští rok matematika bude jednoznačná. Pokud se nepodaří
Já jsem přesvědčen o tom, spolu s některými politologi, že se Tomáši, a měl by zajímat tvůj názor, že se příští rok do poslanecké sněmovny nedostane SPD, ČSSD, pokud nebudou zmanipulovaný ty volby, jako byly posledně, a že se tam nedostane ale ani KSČM, pokud budou mít v tom listopadu ten sjezd, nebo jestli zase odloží, to nevím, ale pokud nevymění vedení za člověka, který je vstřícný, to znamená za Josefa Skálu, tak se tam nedostanou. A teď si musíme uvědomit jednu věc. Na jedné straně tam budou dva bloky, tedy ODS, TOP 09 a KDU ČSL, na druhé straně tam bude blok Piráti a STAN a proti ním budou stát jenom ANO a vlastenecké SPD, protože nikdo jiný se do parlamentu nedostane, podle mého názoru. A jestliže ANO a SPD, a to je to nejdůležitější, nebude mít 101, tak zapomeňme na samostatnou suverénní kolonii Československo, protože my jsme kolonii, ale aspoň nějaké zdání máme, protože tyhle ty dvě uskupení se ani netají tím, že nás chtějí zničit. A toto si musíme uvědomit. Tomáši, co ty na to? No já, když vidím ty výsledky v krajských volbách a vidím vlastně ten trend u sociálních demokratů a komunistů, tak já bych si vsadil na to, že opravdu se obě dvě strany asi do příští poslanecké sněmovny nedostanou. Protože to je naprosto jasné, naprosto viditelné. Prostě socialisté tam nezabírá ani červená mikina pana Hamáčka, to si myslím, že je zřetelné. A pak samozřejmě u komunistů, no tak tam je to dlouhodobý problém té bezbarvnosti, takové té laxnosti, takové té neakčnosti, té zkostnatělosti. A já se obávám, že to se asi změnit nepodaří, že by došlo k tak radikální výměně vedení, to si myslím, že asi ne. Asi ne. Takže ten trend je jasný a to, o čem hovoří někteří politologové, tak se může klidně v příštím roce stát skutečností. No a ta matematika je potom naprosto jasná, jak jsi popsal. To je naprosto zřejmé, takže buď tady budou ty bloky STAN a Piráti, pak ODSka, TOPka a Lidovci, no a pak bude SPD samozřejmě a ANO. Takže tam potom se bude hrát o to, jakou cestou se bude Česká republika dále ubírat. A o počty mandátu, protože pokud budou mít ty zrádcovské strany, všechny ostatní budou mít 101 a víc, tak nám nepomůže ani pán Bůh a svatý Václav. Tak. Ano. A teď jdeme na další problém, už jsme ho načali. Co říkáš na... Já bych ani nehodnotil chování pana Primuly, protože pan Primula si naběh na vidle, to je celkem jasný. Ale co říkáš na to, že jeden z nejvíc neoblíbených ministrů dostal na Hradě od prezidenta republiky vyznamenání. On to sice slíbil při té první vlně, ale mě zarazilo, že nepřehodnotil ten postoj k panu Primulovi a řeknu, proč si to myslím a budu mě zajímat na jako tvůj názor. Já se totiž domnívám, že pan Primula za těch, on neměl ani čas, ale ani se nesnažil za těch 33 dnů ve funkci, aby představil veřejnosti a vládě, která by to mohla prezentovat, nějaký plán. To byly nahodilé, jak jsi to správně říkal, nahodilé příkazy, zákazy, ale nevypracoval žádný relevantní plán boje proti tomu covidu. A přesto dostal vyznamenání. Jak to vidíš ty? Víš, Vladimíre, já jsem to včera komentoval a dneska také na svém Facebooku, kdy jsem řekl, že pan prezident by se měl stydět. Za to konkrétně, co udělal včera, by se měl stydět. A hned popíšu proč. Dát na stejnou úroveň pana Primulu, dát mu nejvyšší státní vyznamenání Řád bílého lva, postavit ho na stejnou úroveň jako zesnulého zpěváka Karla Gotta. Obrovský fenomén, který prostě si myslím, že nepotřebuje více komentářů.
dát ho na stejnou úroveň s válečnými veterány, kteří si zažili hrůzy opravdu válečných útrap, tak to já považuji za něco neuvěřitelného. A pořád se ptám, čím se pan Prymula tak zasloužil o stát, že tedy dostal nejvyšší možné státní vyznamenání. Co tak provedl zázračného? Pan prezident hovořil o tom, že zastavil on první vlnu. On ji nezastavil. To zastavili všichni občané, kteří prostě viděli to nebezpečí a tenkrát na jaře samozřejmě jsme vůbec nevěděli, o co se jedná a občané se opravdu chovali disciplinovaně a myslím si, že to byla jejich zásluha. Tak rozhodovala vláda jako celek. Pan Prymula nebyl ani v pozici ministra. Nevím a neznám a nebudu hodnotit jeho odborné znalosti jako epidemiologa, jako odborníka na tuto problematiku. Asi odborníkem je, to já nespochybňuji. Nicméně pořád mi to nehraje s tím, že by měl dostat nejvyšší státní vyznamenání. Notabene, když si vezmu, jaká je problematická jeho minulost. On už od roku 2012 nebo 2010 působil jako vlastně hlavní český vakcinolog. To znamená, on měl možnost rozhodovat, která vakcína bude plně hrazena z veřejného zdravotního pojištění, která ne. On byl odvolán v roce 2016 z pozice ředitele Královéhradecké nemocnice, protože inkasoval milionové částky od soukromých firem. Mimochodem, jedna z těchto firem byla pod vedením jeho dcery, ta dostávala vysoké zakázky a on potom dostával darem nějaké finanční prostředky. Takže to vedlo k jeho odvolání a určitě není také asi zvláštní, nebo to, že on je hlavním zastáncem té vakcíny a vakcinace proti tomu koronaviru. Protože to je všechno biznis. Hmm. Takže já skutečně si myslím, že v tomto pan prezident šlápl velice vedle a sledujeme ta jeho rozhodování, prohlášení a kroky v posledních týdnech a já mám pocit, že pan prezident se trošku teď odvrátil od těch svých voličů, od těch lidí, kteří ho podporovali a já to vidím na těch sociálních sítích, kteří prostě kritizují jeho rozhodnutí, byť ho volili. Já jsem také pana prezidenta volil jako tu lepší volbu než pana Drahoše. Hmm. A udělal bych to znova. Kdybych měl znova tutéž situaci a kdybych se měl rozhodnout za toho stejného stavu, tak bych to udělal znova. Prostě to je jednoznačné. Ale myslím si, že v poslední době pan prezident v tomto směru skutečně se od těch svých lidí, kteří ho podporovali, odvrací a myslím si, že to je pro něj škoda. Ano, já to taky tak cítím. Je to škoda, protože on si říká, že už to má de facto za pár, protože už nemůže být zvolen. Jo, takže si dělá v podstatě, co chce. Ale druhá věc ještě k panu Prymulovi. Já mám nepopiratelná fakta, že již za dob premiérování Miloše Zemana na tehdejším ministerstvu zdravotnictví, kterému v té době šéfoval Ivan David, tak již tehdy byl varován před člověkem jménem Prymula. Mm-hmm. To za prvé. Tak, říkám, určitě to není samo sebou a to, co se teďko dělo, že se pan Prymula, jak říkáme, naběhl, no, já si myslím, že nechci být nějakým zastáncem konspiračních teorií a tajných služeb a já si myslím, že to někdo na něj velice dobře připravil. Protože to není určitě náhoda, že se to dělo na Vyšehradě někde v zavřené restauraci, najednou tam byli přítomní novináři, svolával to pan Faltýnek, nejbližší spolupracovník premiéra Babiše. Takže jako když si dáme dohromady jedna a jedna, skládáme tu mozaiku, tak já si myslím, že ten obraz nám se hezky zaplní a je to naprosto jasné. Takže to je jeho věc, on si takto naběhl. Samozřejmě teď je otázka, jakým směrem se hlavně bude ubírat ta strategie státu vůči vlastně tomu koronaviru. A znova zopakuji, ale to považuji za důležité, že nikdo nespochybňuje tu nemoc.
A určitě ani já, ani mý kolegové a ani co znám lidi, tak nikdo nespochybňuje koronavir jako nemoc. Samozřejmě na někoho působí lehčím průběhem, na někoho, kdo má i jiné zdravotní těžším průběhem, a jsou lidé, kteří to bohužel nezvládnou. Takže to je potřeba zdůraznit, že opravdu to není nic jednoduchého. Ale zase na druhou stranu si říkám, abychom se opravdu v tom strachu tady neuzamkli, neparalyzovali celou společnost a vlastně pak už se k tomu normálu nevrátili. Já mám třeba obavu o to naše školství, protože skutečně pokud dneska vidíte, tak to je podle mě v troskách. Ti učitelé, ty tou distanční výukou, to je tak maximálně, a já to mám zkušenosti a vím to, tak to je tak hodina a půl distanční výuky denně, a to znamená úkoly dát rodičům. A rodiče to musí probrat s těmi dětmi, takže tady je hlavní díl odpovědnosti a přenesení té váhy na tu rodinu, na ty rodiče. A to skutečně není nic jednoduchého, když mají mít zaměstnání, starat se, vydělávat. Takže tady já vidím další problém. České školství, sport, na to je navázáno další a další pracovní místa, restaurace a další, no to nemusíme hovořit, obchody. Dneska už se straší, že budou zavřené i na Vánoce. No tak to potom opravdu krachne celá společnost a bude to působit velmi těžké ekonomické ztráty. A už se někteří lidé dostávají i do finanční, v těžké finanční nouze. Přesně tak. A jdeme dál. Dneska, když otevřeš internet, protože noviny už se skoro nekupují, já už teda je nekupuju, koukám na internet. Vladimíre, já taky už ne. Tak tam furt máme jenom koronavir, koronavir. Ano. A přitom se tady dějí věci, které jsou, řekl bych, jestli ne důležitější, nebezpečnější, tak neméně důležité jako to onemocnění. A to je aktivizace v západní Evropě, aktivizace muslimů. Nedávno jsme četli, že nějaký profesor tam francouzštiny ukazoval těm studentům příklad, proč bylo Charlie Hebdo, no skončil s uříznutou hlavou. Ano. Teď jsem četl, že zase byli zavražděni tři lidé, jedné ženě uřízli hlavu. To znamená, že se v podstatě začíná realizovat už na plný pecky islamizace západní Evropy. Ale ono to jde i k nám. Teď jsem četl, že schořel pravoslavný kostel, dřevěný pravoslavný kostel, který tam byl přestěhován od někud z podkarpatské Rusy, myslím. A ten kostel neschořel náhodně. Já mám informace o tom, že byl zapálen zvenčí. A já se tě ptám, není to už útok na křesťanství, ale i na všechny pravoslavné, kteří tam z Prahy chodili? Teď ve Francii a vůbec v západní Evropě hoří tisíce a tisíce kostelů. Nepřelívá se to k nám. Já si myslím, že to je něco, čemu budeme ještě čelit v budoucnu v daleko masovějším měřítku. A to jsou takové první, až to řeknu, střípky. Protože to, jak říkáš, ve Francii hoří stovky, tisíce kostelů. To jsou incidenty, o kterých se vlastně v oficiálních médiích ani nehovoří. A kdyby nedocházelo k takovým extrémním případům, jako je teď dneska, že došlo k zavraždění tří lidí a z toho jedna žena měla uříznutou hlavu, no tak to samozřejmě takových kauz, napadení, pobodání, útoků, těch je desítky, stovky ve Francii. Ale zase, můžeme se tomu divit? Můžeme se tomu divit, když ta země pod politickým vedením za posledních 20 let byla naprosto apatická, slepá, nedělala žádná razantní rozhodnutí vůči islámské radikální komunitě? No tak se tomu logicky nemůžeme divit. Prezident Macron dneska vyhlašuje válku a tažení proti islamistům. On, který to podporoval, ano. On, který byl pro imigraci,
který nabádal, ať si všechny evropské státy rozdělují imigranty, tak on najednou bude tím bojovníkem proti islamizaci? No tak tomu snad může věřit, promiňte mi ten výraz, jenom blbec. To nemůže nikdo normální člověk takovému politikovi věřit. No ale proč on tak mluví? No protože přes příští rok budou ve Francii prezidentské volby. No a potřebuje si zase udržet to svoje křeslo, aby ta Francie se mohla neustále ubírat tím směrem, který vidíme posledních 10-15 let. Takže to není žádné překvapení. A pokud my se tomu nepostavíme, no tak to, co je dneska v západní Evropě, bude brzy ve střední Evropě. My máme jedinou kliku v tom, že jsme nebyli zeměmi díky té takzvané komunistické železné oponě, že jsme nebyli těmi státy, které byly už vlastně invazními druhy napadeny v těch minulých desetiletích. Ano. To jsme měli jedinou obrovskou kliku, protože pokud bychom byli ve stejném politickém zřízení, jako je Německo, Francie, Švédsko, no tak ty problémy už máme dneska úplně ty stejné. Přesně je to tak, my jsme se tomu díky té železné opaně bránili. Ano, ale na druhou stranu, zase z druhé strany, když to vezmu, tak prezident Macron, naprosto s sebou souhlasím, že mu nelze věřit, ale na druhou stranu, prezident Macron byl iniciátor toho, že byla obžalovaná za sdílení nějakého roka půl, dva roky starého videa, kde právě ti muslimové před telefonem, aby to natáčeli na video, řezali zajacům hlavy, tak za to jí pohnali před soud a dostala nějakou pokutu a tak dále a tak dále. Ten samý prezident to inicioval. Ano. Zeptám se tě, díky tomu koronaviru, jestli pak si četl, že v Německu byly veliké protesty proti islamizaci, už toho mají Němci taky plné zuby. Tady jsem o tom nečetl ani slovo. Já jsem samozřejmě některé viděl nějaké střípky videa na sociálních sítích, například hodně NPD to tam dává, takže to člověk může sledovat. No, logicky, zase jsme u toho, jaké informace nám asi naše média ukáží. No jenom ty, které jim vyhovují. Oni nám nebudou ukazovat masivní protiislámské demonstrace v Německu. Oni nám nebudou ukazovat protesty, ty stejné ve Francii nebo v dalších státech, v Itálii a podobně. No protože to se jim nehodí do krámu. Česká televize, to je dneska skorumpované hnízdo proradných korupčníků a já říkám, že to by se mělo okamžitě vyházet. Přestat preferovat Českou televizi, odebrat jim placení koncesionářských poplatků, ať si žijí za své. Oni si prostě tady ta elita zprivatizovala Českou televizi, to už začalo tenkrát tou spacákovou revolucí, ano. To si jistě pamatuješ, Ruml a spol. Ano. Tenkrát vlastně redaktoři si tam začali okupovat svoji redakci, no a ono se to tahne 20 let. A pak se nedivme, že to je prostě banda, proradná banda. Já musím říct jednu věc, já nemám rád paní ministryni Maláčovou. To je prostě osoba, kterou nemusím. Ale to, co třeba udělala Česká televize proti ní, že tam pustila ten záznam, kdy měl být jakoby už vypnut, a oni tam dali, že ona řekla, že Babiš je debil, no tak to zase ukazuje, že co jsou vlastně ta Česká televize, co je schopná udělat za praktiky. A kdyby tam bylo skutečné vedení, nekompromisní, jasné, no tak by takové redaktory museli vyházet Fridrichovou a spol, že už by si nikde prostě nemohli vůbec štrejchnout novinářského řemesla. Ale to, že to funguje tak, jak to funguje, vidíme, co oni dávají, do těch zpráv, co se tam děje, no tak mě už to ani nepřekvapuje. Říkám, to je obyčejná banda, sebranka a já pro ně nemohu mít žádná jiná pozitivní slova. Ono se to nejedná jenom o Českou televizi, vem si teď případ na té Nově. Ano. Já jsem si schválně, já nekoukám na televizi vůbec.
Jedině výjimku je v sobota večer, kdy nevysílám, tak si pustím, pokud dávají starý český film na CS filmu. A pokud tam dávají něco nového, tak to nepouštím. Ano, ano. A tak jsem se dočetl na internetu o tom, že měl průšvih nějaký redaktor na Nově, tak ano. Jsem si to dneska pustil schválně. Já jsem to viděl, zrovna shodou okolností to jsem viděl. Tak. A podle mého názoru on dostal teďka minimálně na měsíc, nesmí na obrazovku, omlouval se, ale jestli jsi to viděl, já jsem v tom nenašel vůbec nic špatného, protože se jenom ptal ten redaktor, pana Kupka, který hrozně odsoudil ano. Pražany, že šli na náplavku na otevřené farmářské trhy. Oni jenom využili platných předpisů a zákonů, když to někdo povolil, tak si šli nakoupit. Přesně. Já jsem to viděl shodou okolností. Já také nepochopím, co na tom bylo tak špatného, že se ho pana Kupka, prezidenta České lékařské komory, ptal. Nerozumím, proč, jako, proč by to mělo být tak špatné. No, právě. Zrovna tak ale nechápu, za co se měl pan moderátor Suchoň omlouvat. Proč si sypal popel na hlavu? Nevím. Já to jako, proč, když on neudělal nic špatného? Jo, to je, ale zase to jsme u toho. To by člověk musel, já vím, že on je závislý na tom zaměstnání, je mi to jasné, oni mu nařídili, musíš se omluvit, no tak on se omlouval a zase omlouval a to je přesně ono. Ten člověk nic neprovedl, za co by se měl omlouvat? Proč? No tak lidé šli na trhy, lidé šli na náplavku, protože to bylo povoleno. Ano, a bylo hezky. Bylo hezky, no tak mají sedět doma, no, když právě. Se jim všechno omezuje, zakazuje, nemohou jít do restaurace, nemohou zajít na kafe, posedět si s přáteli, no tak k sakru, tak ty lidi využijí hezké počasí, jedno z mála, které ještě bylo a které bude do konce roku. No tak šli prostě ven, no. Šli se tam podívat, no co je na tom k sakru špatného. A pan prezident Kubek, no tak to je taky takovej úplně extrém, ten by nejradši ty lidi zavřel doma a furt volá po totálním lockdownu a já nevím co všechno. No podle mého názoru už mu z toho hráblo a už je normální blázen. To nemůžeme jinak, jako přece se nemůžou lidi zavírat jako ve vězení a bránit jim, aby se stýkali s přáteli, s kamarády, prostě šli ven, když je hezky, když je to povoleno. A navíc, co jsi říkal na reakci toho pana profesora, myslím, že se nasmejkal nebo jak, který mu okamžitě... To jsem taky viděl a to jsem taky nepochopil, proč jako se do něj takto pustil, do toho moderátora, prostě nechápu. Spíš by se měl věnovat tomu odbornému hledisku a skutečně ukazuje se, že není doktor jako doktor. Mimochodem třeba, když už se bavíme o té České lékařské komoře, já nevím, jestli jsi zachytil, Vladimíre, třeba jak vystupuje dneska Slovenská lékařská komora. Nezachytil. Včera prezident Slovenské lékařské komory oznámil, že se nebude účastnit už zasedání ústředního krizového štábu, protože se tam dělají pouze politická rozhodnutí, jako je to plošné testování, které prosazuje ten psychopat Matovič, a že tedy tam vůbec není brán zřetel na odborné stanovisko lékařů, kteří prostě říkají, co se má udělat nebo co by bylo dobré udělat, a ti politici to vůbec nerespektují a prostě Matovič si jede business, plošné testování. No takže ta Slovenská lékařská komora vlastně oznámila, že už se toho účastnit nebude. Protože to je jenom taková perlička. Navíc jenom já, když jsem to poslouchal, tak jsem zaprvé jsem ocenil toho Suchoně, že to byl jeden z mála redaktorů tady v takovéhle mainstreamové televizi, který se dokázal zeptat na problematiku přímo a nevokecávat to. Jenomže tady, víš, je zajímavé, kdyby to bylo proti panu prezidentovi Zemanovi, kdyby se jednalo proti panu premiérovi Babišovi nebo proti SPD nebo proti dělnické straně, no tak většinou to dělají redaktorky, tak
třeba paní Nora Friedrichová, tak ano. Ty jsou daleko sprostčí, daleko tvrdší, hnusnější a je to v pořádku. Ale že si tady pan Suchoň jenom zeptal, co je špatného na tom, že lidi šli na ty trhy a nelíbil se mu výrok pana Kupka, že by vyměnili bio mrkev za zdraví, když to byl kec. Ale zase to je přesně ono, koho se zeptáš. To je ono, koho se zeptáš a proti komu to směřuješ. To je přesně ono. Protože jak říkáš, kdyby to bylo proti tomu či onomu, co vyhovuje těm médiím a tomu trendu, no tak by to bylo v pořádku. Tak do něj kopejme a špiněme ho a říkejme, jaký je to gauner. Ale když to je někdo, kdo je z toho našeho ranku, kdo je takový ten náš, kterého musíme bránit, no tak bacha, toho se nemůžeš dotknout. Ten je náš. A jestli se ho dotkneš, no tak to už si, chlapče, asi moc nezamoderuješ. To už půjdeš někam do ústraní a budeš někde psát nějaký scénáře k pořadům. Ano, přesně tak. On, teď jsem se dočetl, že ho na měsíc znova stáhla z obrazovky. Jo? Já myslím, nevím, Vladimíre, že ten už má spočítáno. Já si to myslím taky, že už se tam nemluví. Teď to bude na měsíc, pak se to protáhne, ne, a pak řekne, že mu dali lepší, zajímavější práci a bla, bla, bla. A ono se to tak hezky rozmělní, no a nakonec samozřejmě zmizí z očí, zmizí smysly tak, a už nikoho nebude zajímat. Tak, poslední otázka, protože se nám blíží zase přestávka. Poslední otázka na tebe, Tomáši. Co říkáš na to, že já vím, že to je větší téma, můžeme se k tomu vrátit po přestávce v tom ještě, ale co říkáš na to, že všechno to spěje, teď mám na mysli prezidentské volby, které se budou dělat konat za chvilku, všechno to spěje k tomu, že ať vyhraje, kdo vyhraje, tak neuzná výsledky voleb, už se tak v podstatě vyjádřili oba dva kandidáti, a že tam už se teď vyzbrojujou bojůvky příznivců obou těch kandidátů. Co říkáš na to, že tam v podstatě z toho hrozí otevřený, ozbrojený konflikt ve Spojených státech po těch volbách? No, já si myslím, že ta hrozba je velice reálná a samozřejmě neustále slyšíme, že vyhraje Joe Biden a že vede před Trumpem, jenomže oni si, ani ti, kteří šíří tyto zprávy, nejsou tím vůbec jisti, protože sami přiznávají, že ta situace se může opakovat, jako byla před 4 lety. Naprosto, ano. Kdy se neustále říkalo, že vyhraje Clintonová a nakonec tam málem vsteky rozsápala nebohou kočičku nějakou, takže samozřejmě to se může všechno opakovat. To, že se radikalizuje společnost ve Spojených státech, to je naprosto jasné a viditelné v posledních měsících. Nejenom vidíme ty tlupy a gengy černochů, kteří se ozbrojují, kteří napadají policisty, kteří vlastně terorizují každého, kdo s tím nesouhlasí a kdo má s tím. Pak přichází ta odezva a kdy druhá strana Běloši se také chtějí bránit a vyzbrojují se. To je prostě naprosto normální, takže bude to asi samozřejmě velice těžká situace a já teda, pokud bych si měl tipnout, tak věřím, že Trump vyhraje, i když to bude asi velice těsné a budou se snažit tedy dělat všechno možné, aby to tak nebylo. Ale určitě to neznamená, že by ta situace byla klidná a že by to znamenalo poklidné pokračování těch dalších 4 let. Já si myslím, že máš naprostou pravdu, já to vidím taky tak. A nejhorší na tom je, že v podstatě ta Amerika nebo Spojené státy ovlivňují politické dění ve světě. Takže budeme to sledovat. Máme 20. hodinu. Tomáši, zůstaň připojený, já pustím pár písniček a protože jsme se bavili o těch věcech, tak pustím člověka, který vám hrál na vašich demonstracích a na vašich výtinzích předvolebních, tedy Tomáše Ortela. Ano. A ve čtvrt na 9 se budu těšit zase na slyšenou a na otázky našich posluchačů a telefonáty. Takže zatím. Taky se budu těšit. Zatím. A máme po přestávce. Já volám Tomáše Vandase. Slyšíme se, Tomáši? Ano, slyšíme se. Ještě jednou dobrý večer.
Dobrý večer všem posluchačům Svobodného rádia. Tak a protože máme poměrně dost otázek tady, tak se nebudeme zdržovat a jdeme hned na ně. Tak teď to jenom otevřu. Tak dobrý den. Číslo 1488 je nejvíce profláknutá číslovka, která je všeobecně známá a na internetu si každý může najít, co to znamená. Na druhé straně je absurdní posílat za to kohokoliv do vězení a ukazuje to, že svoboda slova neexistuje. Pan Kotleba věděl, co dělá a věděl, co ho čeká. Tak snad mu za to, snad mu to za to stálo, píše Jiří. Tomáši, než ti dám slovo, tak bych panu Jiřímu chtěl jenom říct, že já jsem asi naprostý ignorant, protože já takovéhle věci nesleduji, nečtu. A tak jsem to ani nevěděl a netušil, že něco takového jako nějaké tadyhle ty číselné vyjádření nacismu vůbec existují. Já jsem to zkrátka nevěděl, protože mě to nezajímalo. Tomáši, co ty? Já se musím smát, jako, no, Marian Kotleba věděl, co činí. No, obdarovával charitativními šeky sociálně slabé rodiny. A to je ten základ. A pokud si necháme vsugerovat, že ta číslovka je dobrá, ta je špatná a to datum je špatné a to by mohlo navozovat na to či ono, no tak to je přece úplně špatně. Vždyť tak to, když budou chtít, no tak si můžou všechno vynásobit, vykrátit, odmocnit, no a každý z nás tedy půjde do vězení nebo dostane trest za to, že použil nějakou číslovku, která je údajně nevhodná. Tome, ale on dostal 4 roky a 4 měsíce, ano. To znamená 4-4. A to se dá krát taky být. Krát 2 je 88, no to už je taky přesně číslovka, která je špatná a která má určitě nějaký neonacistický symbol. Ale navíc 2 čtyřky se dají taky napsat jako 2 blesky. Ano. No to je SS, no. Takže samozřejmě, a to jsou takové ty absurdity, o kterých se bavíme, že opravdu pokud si toto necháme vnutit, tak to je přece špatně. Vždyť přece Marian Kotleba nic nespáchal, on prostě obdarovával sociálně slabé rodiny. A nebavme se, jestli to byla ta či oná částka, důležitý je, co udělal. A já si ho za to nesmírně vážím. Nehled na druhou stranu, všichni známe hudební skupinu Kiss. Ano. Jestli pak někdy byli stíhani za to, že to S tam měli právě ve formě těch 2 blesků. Ano, ano, přesně tak. A nic se nedělo. Takže já říkám, já věřím panu Jiřímu, že to je dohledatelné, ale jak já říkám, já jsem se o to nikdy nezajímal. Protože mě to připadalo zbytečné. Určitě. Tak tady další. Pana Vanda se je radost poslouchat. Mluví jasně a stručně, bez kudrly na neustálému opakování toho, co již bylo řečeno. Standa z Plzně. Takže to je tak děkuji, ocenění děkuji tebe. Děkuji za ta slova, to mě samozřejmě těší, že se vám pořad líbí. Já si myslím, že tady už jsme s Vladimírem toho absolvovali za ta leta docela dost, takže určitě nám to ladí, by se dalo takto říct. Ano, ladí, já si s tou vždycky rád povídám. A teď je mu telefon. Dobrý večer, slyšíme se? Přesně tak, dobrý večer. Pepa ze severu, utíká to jako vždy. Zdravím. zdravím pana Vandase. Je to, já jenom k téhle dnešní době, jo, bych chtěl trošku krátce. Mě dneska pro nadbytečnost vyhodili z práce, kde jsem si myslel, že budu mít jistotu do důchodu. Mám čtyři děti a nevím, co nás bude čekat do budoucna. Jo, takže chci upozornit posluchače, že ten život není tak, jak si to myslíte. Přijde den, něco jako u mě, kde musíte změnit plány, změnit život a postarat se o svý 4 děti. Takže mě je do breku dneska a skvělý pořád, děkuju moc a Pepo, dejte se moc dobře. Pepo, prosím vás, zkuste hledat nějakou jinou práci, vy jste dobrý člověk, já si myslím, že tak byste práci najdu,
já se o práci nebojím. Člověk, který, já jsem zedník vyučený, práce se nebojím, dělal jsem gumaře, teď jsem dělal soustružníka, mám i na ty mašiny CNC certifikát, práce se nebojím, jako jo. Něco, k čemu mě postavějí, to dělám, ale je to jde o to, aby ti lidi si uvědomili to, že to takhle není, jo, že o, já jsem si taky teď do dneska myslel, že budu zajištěný. Není to tak. Já jenom pro vás, posluchače, a pro Tomáše Vandase, který to možná neví, Pepa ze severu byl prezidentem republiky vyznamenán dvakrát za záchranu lidského života. A tohodle toho člověka pro nadbytečnost vyhodili z práce. Tak to samozřejmě určitě klobouk dolů pomyslný. A víte co, ono to je přesně o tom, o čem hovořím v souvislosti s tím, co se dneska děje. Že to není jenom o tom, že se zavřeme všichni doma, že zavřeme všechny obchody, zavřeme všechno a všechny. Protože ono to má určitou souvislost. Na jedné straně musíme vybalancovat ochranu zdraví a na straně druhé musíme prostě najít takovou cestu, abychom neochromili společnost tím, že tady budou rapidně přibývat nejenom nemocní, ale také nezaměstnaní. A pokud si někdo myslí, že prostě to bude sranda v těch nadcházejících měsících, no tak to určitě nebude, protože vidíme, kolik těch pracovních míst, oborů je už vlastně postiženo. A já se obávám, že to je jenom začátek. Já taky. Ano, je to začátek, já taky. Plně s váma souhlasím v tomhle s tom a všechno se projeví do budoucna, ale říkám, člověk, který prostě má víru, má je odolnej, nenechá se očkovat, tak zvítězí. Pepo, budeme vám držet palce všichni. Držíme palce, hezký večer. Děkuju moc a přeju hezký večer posluchačům a i vám do rádia. Dobrou noc. Dobrou noc, Pepičku. Dobrou. Tak, vážení přátelé, to byl Pepa ze severu a já bych jenom Tomáši dodal. Teď o přestávce jsem se podíval na nejnovější informace a nějaká je matematik vytvořil počítačový matematický nějaký model a říkal, že pokud se mnohem více nepřitvrdí, co se týče sociálních vztahů a sociálního jednání, takže že tu pandemii tady u nás nezvládneme a že bude onemocnit víc a víc lidí. Tak já jsem přesvědčený o tom, nebo bojím se toho, že oni nám totálně zakážou chodit ven, tak jako to bylo v Izraeli. No tak samozřejmě, protože to je přesně to, o čem se bavíme, protože tady se neustále vyhrožuje, zakazuje. Ministr Zaorálek dneska zmínil, že se lidem zakáže chodit do přírody, ale jako upřímně, já si myslím, že tím se to prostě nezastaví. Já taky. Jako to prostě, jestli si někdo myslí, že budeme čelit pandemii tím, že se zavřeme všichni doma, že nebudeme nikam chodit do práce, že se zavřou všechny obchody, no tak to je blbost. Pro boha, tady už tu nemoc máme, teď musíme zvládnout její následky, to znamená zabezpečit zdravotní péči těm, kteří to opravdu potřebují, kteří jsou v ohrožení života, to je naprosto prvořadá věc, a samozřejmě vybalancovat tu cestu, abychom toto zvládli, ale současně nepoškodili prostě nejenom tu ekonomickou sféru, ale také si nenavykli na to, že budeme utahovat ty totalitní šrouby a budeme zakazovat lidem chodit ven. Protože za půl roku nebo za tři měsíce přijde, jak říkáme, třetí vlna, čtvrtá a bude se v tom pokračovat. Jak dlouho si někdo myslí, že ti lidé budou zavření doma? Že to budou tolerovat a trpět? Přesně. Ono prostě máme, není možné. Máme tady už historickou zkušenost před více jak sto lety se španělskou chřipkou, ale máme tady telefon, takže dáme přednost volajícímu. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Alena z Brna. Já vás zdravím oba dva a všechny posluchače. Ona to fakt sranda nebude, pane Kapal. Včera jsem poslouchala, když tam byl pan Okamura,
A je to úplně směšný, protože když ani jemu nebo v poslanecké sněmovně vláda neodpoví na něco, co už je hotová věc, to víte určitě, že ta firma americká, ten Novavax, koupili tu fabriku u Jevan. Ano, to víme. Ja. No, takže už víme, co tady bude 300 Američanů dělat. Teďka už prostě napsal článek nějaký juder Jaroslav Vlach a píše tam, že prostě tu fabriku koupili, chcou tam vyrábět až miliardu vakcín, mělo by to být do konce roku a naši požádají, že požádají Státní úřad pro kontrolu léčiv o povolení testovat ty vakcíny na našich občanech. Tak. Takže proto bylo důležité ty lidi vystrašit, vystresovat, zdeptat je ekonomicky. A aby prostě si řekli, sláva, vakcina je tady, já jdu do toho, nechám si píchnout svinstvo. Jo? A víš, teda prostě oni si vybrali nás na to, že budeme dělat pokusný králíky a už tam byl v té fabrice na návštěvě Babiš s Primulou. Takže na Vyšehradě se možná domlouvali kšeftíky, kdo z toho kolik bude mít. Jo? Takže, a dříve se říkalo, jak jsme v područí Sovětského svazu, jo? A teď jsme, v čím područí jsme teď? V čím té slavné demokratické Ameriky, jo? Tam prostě nechávají rabovat a ničit černochy a prostě je tam absolutní chaos. A když tady byly v 50. letech prověrky, naši nebyli ve straně, my jsme měli problémy, otce vyhodili taky a tak dále, jo. Ale ještě to nebylo tak hrozné, jak lidi, kteří zavřeli a zebrali jim všechno a tak dále. Bylo to špatné, ale co bylo v Americe? McCarthyismus, výbor pro neamerickou činnost, tam koho chtěli zlikvidovat, toho obvinili z podpory komunismu, že jo? Ano, ano. A to je náš vzor prostě, demokracie, svobody a spravedlnosti. A z nás si tady udělají pokusný králíky teďka, budou do nás spat. Ani za nic bych si to nenechala dát tu jejich vakcínu. Přitom oni už zkoušeli vakcíny, ten Novavax na ebolu a na co si ještě dalšího a to se jim nepodařilo, takže kdo ví, co to bude za šmejt. A tady právě musíme bojovat proto, o to, aby nám tady, a já jsem o to včera mluvil s Okamurou, jestli to vůbec ústavní, aby nám nařídili plošnou vakcinaci. Já osobně věřím tomu, že se lidé budou spěčovat, že se budou bránit. Na druhou stranu oni můžou udělat to, že ten, kdo to odmítne, to svinstvo, co nám chtějí nacpat do těla, tak že dostanou třeba 50 tisíc pokuty. Jo. A nebo oni třeba budou údajně vydávat nějaký zdravotní průkazy nebo nějaký očkovací průkazy, jak to mají psi. A kdo to nebude mít, tak prostě no, nemůžeš tady pracovat, protože ty bys nakazil ty ostatní, ty seš hrozba pro ty ostatní. Tak ať nám našijou žlutý hvězdy, nám, který se nebudeme chtít nechat očkovat, ať nám našijou povinnou žlutý hvězdy. To už tady přece bylo a fungovalo to, ne? Jasně. No, jo, a jak to potom dál dopadlo. Přesně tak. Jo, děkuji. Ale už je to jasný, co tady budou Američani dělat. No. A bude jich tady 300. Jo? A kdo ví, jestli potom nevíc o tom, přesně, že nebude mluvit. Přesně tak. Tak no. Jo, díky, paní Aleno. Naschledanou. Tome, prosím. No tak já bych jenom reagoval na to, o čem hovořila posluchačka, co se týká té vakcinace. Protože mnoho lidí si pořád neuvědomuje, že krom toho zdravotního rizika, o které se tady hraje, o kterém neustále slyšíme a mluvíme, tak je tady to druhé biznisové hledisko. To je právě to vyrábění těch rychlovakcín. Ono občas problesknou zprávy, že vakcína už je hotová, nicméně pak se objeví nečekané problémy a zkoušení se musí přerušit a podobně. Takže tady je vidět, že oni honem rychle horečně potřebují prostě udělat nějakou vakcínu. Jakous takous, která bude mít nějaké parametry. Nebavme se o tom, co to bude za chemickou s prominutím sračku. A já osobně bych si to rozhodně teda píchnout do těla nenechal. Já taky ne. Protože skutečně to nikdo neví, co to může s tím tělem člověka prostě udělat. Ale je to ten biznis
A dovedeš si představit jistě, to si myslím, že každý soudný člověk by viděl, jaký to bude biznis pro celý svět. To prostě to jsou obrovské částky a o to se tady hraje. Takže já si myslím, že bychom se měli vrátit k tomu hlavnímu, a to je ochrana lidského zdraví. Ale ne, aby se zdraví stávalo v rukou těch zdravotních šmejdů prodejným zbožím a lidi si museli nechávat prostě do sebe dávat nějaký rychlosajrajt. Navíc ještě nevíme, co tyhle ty sajrajty v tom těle provedou za 5, za 4 roky. Přesně tak. Já jsem dokonce četl, Tomáši, že začínají v Číně testovat lidi, muže, kteří se nechali vakcinovat proti koronaviru, covidu, tak začali testovat, jestli to nemá vliv na plodnost. Ale ne covid, ta vakcína. Rozumím, ano. Takže. Ne, to skutečně, určitě, já si myslím, že je potřeba k tomu přistupovat s rozumem a prostě nenechat se vmanipulovat do té pozice poslušné ovce, která si bude nechávat všechno líbit a jak říkám, dneska nám budou chtějí zakazovat chodit na nákupy do přírody, stýkat se s nejbližšími, s rodinou, pak nám budou nutit, abychom si prostě dělali opravdu nějakou do sebe, nechali píchnout nějakou takovouhle rychlokvajdu a pak samozřejmě budou chtít, aby ti, co tak neučiní, aby opravdu si nechávali povinně vypálit cejch. No, přesně. Skutečně tak. To určitě není možné a o to se tu hraje. Jo? Takže není to o tom, že kdo je odpůrcem té strategie, tak není odpůrcem ochrany zdraví lidí. Ne. Já si myslím, že to je potřeba právě odlišit, trošku to separovat a trošku si uvědomit, že tady se hraje možná o další budoucnost naší země. Tak teďka byl telefon, teďka vemu SMS. Pane Vanda, si nevíte, jak je to s covidem ve věznicích? A ještě dotaz. Nemohli ten virus dotáhnout migranti? Vždy to jsou lidé z úplně jiných hygienických prostředí. Píše Ivana a dodává, za socíku to v ČSSR byla selanka. Začíná se mi moc stýskat, píše posluchačka Ivana. Tak já se přiznám, že jak je to s covidem ve věznicích, nevím, já tam teďko nepobývám, tedy, takže ani tam nikoho nemám. Takže se přiznám, že nedokážu posoudit chování koronaviru za mřížemi. Nedokážu. Já taky ne. Taky ne, Vladimíre, ne, asi vidíš. Ale co se týká toho dalšího, samozřejmě, jak říkám, určitě to není náhodou, jak se ten koronavirus všude zjevil. A to šlo pozorovat od začátku roku. Čína, 100 případů, 1000, 10 000, první případ v Evropě, 2 v první zemi, ve druhé, v páté, první případ v České republice. A všimněte si, když se na to zaměříte podrobněji, na tu stopu, jak to bylo mediálně podrobně sledováno už od prvopočátku. Jako to přece není náhoda. Jak říkám, já nejsem žádný strůjce nějakých konspiračních teorií. Ale je to podivné, Jana. Ale tohle prostě není normální. Takže nevím, jestli to někdo vypustil někde záměrně, nebo to někde někomu uteklo. Asi určitě není náhodou, že v tom Wuhanu, kde byla ta laboratoř, takže se tam pohybovali i Američané. Ano. To také není náhoda. Takže co mě teď zaráží, a vlastně když si to, Vladimíre, i tak trošku uvědomíš, že vlastně ono se dneska o té Asii ani moc nemluví. No přesně. My ani nevíme. Tak, vlastně dneska mi to připadá, že jediný koronavir je v Evropě. A ve Spojených státech. Protože je potřeba... Čína, Tchaj-wan, Japonsko, prostě de facto mrtvo ticho. Protože je potřeba zničit, aby ovládli ty globalizátoři, aby ovládli tu zem, tak je potřeba zničit nejvyspělejší lidi. Jak se nejlíp ovládnou lidé, strachem, když je potřebuješ prostě dostat pod kontrolu? No samozřejmě zastrašit, vystrašit, zakázat, schudnout. Ano.
Přesně tak. To je, máme to tady... je potřeba prostě toto mít na zřeteli. Další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady paní Irena, pozdravuji vás, pane Kapale, a pozdravu pana Vandase, asi mě už poznal. Ano, dobrý večer. Dobrý večer, tak já jedině vám řeknu, přesně jste to řekli, ten koronavir, to je válečný, vypomocné pro muslimy, aby jsme prostě byli zlikvidováni. Takže tou tyčinkou, co se to dává do nosa, tak tam je bakterie, aj vytěr v ústech a jinak to je taky bakterie, aby bylo více lidí nemocných. A teďkom, proč ty lidi neřeknou, když mám vytěr, dáte mi prostě doporučení, až mi uděláte vytěr, že mi dáte potom výsledek, co ta nemoc je, a dáte mi přímo recept, abych se mohl nebo mohla vyléčit, jestli mi rozumíte. A ta injekce, to už je dodatek, to je už prostě doražení, smrt, a aby si mohli potom už, když bude umírat východní Evropa, tak aby si mohli muslimi tu nastoupit, a ty oligarchové, co jim vypomáhají, tak si myslí, že budou jich prostě muslimi chránit a prostě jim dají tady volnost toho žití, kde pak půjdou za nimi taky tak. Co mi na to řeknete, abych chtěla vědět? Dobře, díky, poslouchejte v rádiu, paní Renko. Jo, dobře, ano. Budu, děkuji, naschle. Nasledanou. Děkuji. Já bych jenom k tomu dodal, že mě zaráží ještě na tom jedna věc, že my se každý den dozvíme, kolik je nemocných. To číslo nás vždycky zahltí. Dneska jsem se dozvěděl, že za včerejšek se vyléčilo nějakých 8 tisíc lidí. Tuším, jestli se mýlím nebo nemýlím. A teď by mě zajímalo, jak se ti lidé vyléčili. Jaká je teda ta lékařská medicína? Je to paralen? Je to čaj? Je to normálně vitamin C? Jo, rozumíš? Mě to prostě, tady se neustále hovoří o nemoci, že tady máme tolik a tolik nemocných. Současně se dodá, že drtivá většina z nich má bezpříznakový nebo lehký průběh a že se ten den vyléčilo tolik a tolik. A takže jako já znova opakuji, nechci zlehčovat ani prostě vím, že to zdravotnictví a ti, kteří dneska pracují v tom zdravotnictví, lékaři, sestry, tak si zaslouží určitě uznání za to, co dělají, protože to není vůbec jednoduché. To si myslím, že kdo to asi nezažil, tak těžko pochopí. Nicméně pořád mi tady nehraje to, že se tady prostě najednou oznámí, že ti lidé se vyléčili. Tak se vyléčili jak teda? Byli doma v teple. Ano. Nebo, jo, pokud, to prostě, to jako přece, protože já mám známé, ti měli podezření, že ten koronavir mají, no a nikdo je ani nepřijme. Doktor jim řekne, praktický lékař jim řekne, co je vám, no tak buďte doma a nikam nechoďte. Vemte si prášek, vemte si paralel. Vemte si paralel na čaj, přesně tak, tak se to léčí, ano. A ani nechtějí toho člověka vidět ano. Vůbec. Ano. Takže takové ty nápady, co měl bývalý ministr zdravotnictví Prymula, že by praktičtí lékaři prováděli plošné testování, no tak ten by u nich teda honem rychle narazil, protože praktičtí lékaři si dneska nikoho do ordinace ani nepustí. To už tak maximálně mezi dveře vydat recept a šupinky, hupinky pryč. Přesně tak, mezi dveřmi recept, ano. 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 Tak další, vemu teďka další, a tak tady se někdo vytrvale snaží dovolat, tak já ho vemu, i když mi byla řada na SMS-ku. Dobrý večer, slyšíme se. Ano, dobrý večer, tady Martin od Brna. Tak, povídejte. Jenom něco napadlo, takovej skoro vtip, slyšíte mě dobře. Ano, posloucháme. Víte, kde není žádný koronáč? No, nevím. Tam, kde je pan Lukašenko. Přesně tak. Tam nedělali vůbec nic, mají tam, dneska jsem to četl, že tam mají neustále demonstrace, ano. Proti i pro Lukašenka, bez ano, roušek. Bez roušek. Žádný informace o tom, že tam tisíce lidí onemocní a tisíce lidí umírají, tam nejsou. Ano, mě to fascinuje. Mě taky, máte pravdu. Přijde mi, že ty informace vybírají účelově z každý země jinou informaci, tam tolik zemřelo, tam je takový nárůst, tam to bylo ve čtvrtek jinak. Že to je hrozný chaos, že je, vlastně, když vidíme ten proužek na ČT24, tak to vůbec spolu nesouvisí ty informace, kolikrát i ty grafy na Seznamu a Novinkách, že prostě to je strašný chaos, ty grafy se měnějí a vypadá to prostě neporovnatelně,
je to zmatek, chaos, prostě vůbec to už neříká. Ale ještě jedna věc, víte, co je zajímavý? Že koronavirus chřipky se strašně bojí toho covidu. Já si pamatuju, že v loni po 28. říjnu se rozjela v jižních Čechách epidemie chřipky. Psali v novinách, teda na internetu, kolik set tisíc lidí je onemocněných a kolik školáků a tak dále. Pak se to přesunulo republikou dál, ale letos jsem nezaregistroval jednu jedinou zmínku o tom, že by přicházela chřipka. Asi se Pani bojí covidu. Letos chřipka nebude. Nebude, viď? Letos chřipka utekla. Ano, před covidem, je to tak. Je to podivný právě. Já nespochybňuju taky, Tomáš, taky nespochybňujeme ten covid, je to svinstvo nebezpečné. Ale spousta věcí tady nehraje. Přesně tak. No. Takže jo. 300 doktorů z Ameriky, kde měli docela velký problém, který jak se vyšuměl, vůbec nevím, jak se jim to podařilo, vůbec o tom nebyly žádný zprávy. Oni nejsou z Ameriky tohleto. To jsou vojáci, NATO, zdravotníci z NATO, kteří sloužili v Německu. A navíc... No, to jsou vlastně Evropani. Ano. A navíc jsou tam asi 4 lékaři mezi těmi 28. A tamto jsou nějaký pracovníci jiní. A přijde jich sem 300, já jsem přesvědčen, že to budou samí Američani. A tady, jak nám říkala paní Alena, tak když se tady má vyrábět v České republice 1 000 000 vakcín proti covidu, tak už víme, kvůli čemu se musí ty Američani přijít. A proč ta vláda neodpovídá na interpelace poslancům? To je do nebe volající. Ano. No, to je neuvěřitelné. Takže tak. To jsou figurky na šachovnici, které jdou dál. Ano, na šachovnici ty figurky a postupují. Přesně tak. Takže jo. Mějte se, díky. Děkuji za výborné vysílání. Tak na škole. No, děkujeme, hezký večer. Naschledanou. Tomáši, co ty na to? Já myslím, že ani není potřeba víc to okomentovávat. Na tom určitě se shodneme. A není to prostě samo sebou, to, co se tady děje. A znova budu opakovat, nespochybňujeme nějak to zdraví, ochranu zdraví lidí, ale prostě jsou tady věci a faktory, které do sebe zapadají tak, že to pak vypovídá úplně o něčem jiném. A tou třešničkou takzvanou na tom dortu je právě to pozvání těch vojenských specialistů sem k nám. Že jo? To je úplně samo... To je vrchol, ano. ...alarmující tohle. Navíc, co říkáš tomu? Já jsem se dneska bavil s jedním lékařem a ten říkal, že v té nemocnici na těch infekčních odděleních pracují ti lékaři a sestry v podstatě ve skafandrech. Oni mají ty obleky celý, mají speciální ty nejlepší filtry FFP3, nebo jak se to jmenuje, mají štíty pře sebe ještě, mají pokrývky hlavy, rukavice, všechno. Jako upřímně, to musí být šílená služba. Ale teď mi řekni i Tomáši, jak je možný, že se jich tolik nakazí? No to mi nejde do hlavy a říkám, jako to musí být šílená služba, tak to prostě být tom několik hodin a já je obdivuju, že to vůbec tohle to dávají. Jo. To já prostě taky, to... ale divím se, jak to, že jich je tolik nemocných. Ano. Jestliže tohle to... A mě taky ještě zajímalo, to je takové odbočení, kde jsou všechny ty takzvané ty neziskové organizace, kde je člověk v plísni, kde jsou lékaři bez hranic, mají home office doma, nebo kde jsou... Jestli relaxují, nebo prostě, jo, to tady by se měli zapojovat, a tady by měli pracovat, tady by měli něco odvádět, jo, ale samozřejmě to ne, to si radši počkají, až se budou moct zase připravit nějaký imigranty a stavět někde školy a nemocnice tamhle v Africe. A takhle odpovídal Šimon Pánek, když se ho na to ptali, oni říkali, že činnost člověka v plísni se nevztahuje na Českou republiku, no jistě, ale na pomoc v zahraničí, takže jasně. Oni tam opravdu pomáhají v zahraničí, ale nikoli v Česku. Hlavně, že berou ono se to nevztahuje na Českou republiku, ale Česká televize to financuje a tedy to platí všichni koncesionáři České televize. A platí i stát, protože dostávají dotace od státu. Takže Česká republika to platí, my to financujeme, ale oni prostě si vytvářejí někde něco jiného za hranicema. Přesně tak. Tak na co potřebujeme takovou neziskovku?
Já bych ti jako to řekl, ale... Taková neziskovka je nám na dvě věci. Přesně tak. Jdeme dál. Dobrý den. Co říká pan předseda na nevyužité tajné nemocnice a stavění polních nemocnic na pozemcích pochybných majitelů? Dále na nynější úroveň školství, ptá se Vladimír Jirásek z Pardubic. O těch nevyužitých nemocnicích se hovořilo, objevily se dokonce informace o těch tajných nemocnicích, někde ukrytých a podobně. Ano. Já se přiznám, že asi těžko bych dal dohromady všechna, já nevím, zařízení nebo budovy, které by se daly takto využít. To si myslím, že takhle určitě by to šlo. Já si myslím, že určitě by se našla levnější varianta, než to, co se děje v těch Letňanech. Upřímně, tam se postavila záložní nemocnice pro 500 lůžek, pro 500 pacientů a stát za to zaplatí 26 milionů korun. Měsíčně. Miliardáři Sehnalovi. Ano, no, tak ano. To je úplně postavené na hlavu. Já si myslím, že stát měl v tomto případě hledat takovou možnost, aby to postavil na svém pozemku, ve svém areálu, ve svojí budově. A ať mi nikdo neříká, že to nejde. Já bych měl jiný návrh, Tomáši. Já jsem nedávno četl, že si strašně stěžují lázně, ano. Že nepřežijí, protože nejezdí turisti, lázenští hosté. Ano, ano. Lázenství je zdravotnické zařízení. To znamená, že tam mají vyškolený personál, mají tam zařízení, že jo, lázenské, to znamená pomalu zdravotní. Ano, proč ano. Stát na místo stavění této polní nemocnice v Letňanech, nějaké hale, která se musí za peníze strašlivě zateplovat taky, proč neudělá, že se nepronajme ty lázně pro ty covidáky? Přesně tak a vždyť, jak říkáš, třeba v tomto lázeňském zařízení by mohli být ti, kteří mají ten lehčí průběh. Ano. Jo, kteří mají ten opravdu drobné příznaky nebo lehčí průběhy, potřebují jenom nějaké lékařské prostě vyšetření, dohled, kontrolu, prostě něco takového. Ano. Ale určitě podle mého názoru je nesmyslem. Tady jsme si zase chtěli něco dokázat, že dokážeme postavit nemocnici pro 500 lůžek a bude na nás to stát takové šílené peníze. Otázka je, jestli se vůbec tato nemocnice nepočítá s využitím úplně na něco jiného, než na covid. To samozřejmě je také možné. Tak máme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Vladimíre, a zdravím Tomáše Vandase, Tome, ahoj, to se žádalo z budského telefonu. A já jsem chtěl ještě ohledně toho Pepovi, že mě to taky velice mrzí, že přišel o tu práci, že má 4 jako děti, ale věřím tomu, že se nemusím ani obávat, protože Pepa je pracovitý a práci si jako najde. Takže Pepo, jako hlavu vzhůru a věřím tomu, že si práci jako najdeš, pokud mě jako posloucháš. A co se týče těch neziskových organizací, ano, je pravdou, že o Člověku tisní není ani tak teď vůbec ani slyšet, že by se do něčeho zapojovalo. Akorát, co umijou, tak umijou na sociálních sítích, akorát jenom žebrat o peníze. Takže a jinak jako chci poděkovat vám, pane Vladimíre a Tomášovi Vandasovi za velmi skvělý pořad. Nemám žádnou otázku, protože všechno bylo jasně a zřetelně řečeno a vysvětleno. Takže hezký večer vám všem a všem posluchačům Svobodného rádia a Tome, tobě taky ahoj a Pepovi obzvlášť ze severu taky hezký večer a děkujeme. Děkujeme. Hezký večer a díky. Tak my jdeme na další dotaz. Ježiš, těch tady je. Tak tady se mi otevírá další. Zdravím do studia. Co říkáte na to, pane Vandasi, že poslanecká sněmova schválila pobyt vojáků NATO a EU na našem území za účelem pomoci při zvládnutí epidemie COVID-19? A druhý dotaz zaznamenal jsem Jiřího Černohorského, jak kritizuje SPD, že není dost vlastenecká. Mimo jiné prý SPD nehlasovala proti vstupu vojenských zdravotníků, jen se zdržela. Proč to říká? Neměl by raději SPD podpořit, když je vlastenec, jak říká? Děkuji za odpověď a velmi zajímavé povídání Hana z Jižních Čech. Tak Tome. Já jenom na úvod. To, že to schválili a za jakým účelem, to jsme tady už rozebírali. Že to není normální, abychom
si sem zvali takzvané lékaře, de facto vojáky Spojených států a dalších států a bůh ví jakých zemí, tak to určitě víme, že normální není a my s tím nesouhlasíme a určitě prostě je to nějaká hra, která má tady potom rozehrávat další a další partie. Co se týká pana Černohorského, já za něj nemůžu hovořit, přiznám se, že nevím, co řekl nebo kde co vyjádřil, ani a přiznám se, že SPD, vím, že jsem tuším zaregistroval, že se zdrželi toho hlasování, nevím, jaké bylo rozhodnutí poslaneckého klubu, nebyl jsem toho účasten, přítomen, samozřejmě to je každého věc a to je skutečně určitě jeho rozhodnutí. Co je potřeba říci a co já říkám, tak dneska vlastně SPD je, a říkám to jako předseda konkurenční strany v uvozovkách, vlastně, že to je vlastně jediná, když to řeknu, národovecká strana v poslanecké sněmovně a s tím, že půjde určitě příští roce do voleb k tomu, aby získala co nejsilnější postavení. Tady jsou dvě možnosti. Buď se lidé rozhodnou z těch různých spolků, strán a uskupení, že je podpoří, že samozřejmě se vytvoří nějaká dohoda o podpoře, spolupráci a myslím si, že v tomto směru by i SPD mělo také vyvíjet iniciativu, je to v jejím zájmu a samozřejmě pokud ten člověk uvažuje a je normální a ta strana to chápe, tu reálnou sílu a reálné rozložení politických sil, tak si myslím, že ta podpora a spolupráce by měla být prioritou, než za každou cenu nějaké štěpení a vytváření něčeho nového a nějakých bloků a tak dále, které samozřejmě dneska mají minimální šanci oslovit vlastně voliče tak, aby to zamíchalo těmi politickými kartami v příštím roce v parlamentních volbách. Tak já k tomu dodám, protože včera Tomio vysvětloval to postoj poslaneckého klubu. Zaprvé tam nebylo 9 členů, protože mají karanténu, a takže tam nemohli být. A za druhé, protože se nehlasovalo o vstup amerických vojáků, nýbrž o pomoc lékařů ze členských států NATO a Evropské unie. V případě, kdyby hlasovali proti, říkám znova, nejednalo se v tom tisku, já jsem to tady měl, se nehlasovalo o přítomnosti amerických vojáků, ale o členech vojácích, tedy lékařích z členských států Evropské unie a NATO. A protože třeba Slovensko je člen NATO, tak kdyby nám sem Slováci chtěli poslat nějaký vojenský lékaře, tak tím, že by hlasoval klub proti, no tak by byl proti Slovákům. Na druhou stranu je členem NATO i Turecko. A ano. Toto oni nechtějí, aby tady byli Turci, že jo? Nechtějí, aby tady byli ani Američani. Proto se zdrželi hlasování. Jiří Černohorský je naprostý politický diletant. Kdyby někdy dokázal být kamsi zvolen, třeba i do zastupitelstva malé obce a pracoval tam 4 roky, nevím tedy jak, protože on ničemu nerozumí, tak by věděl, že jestliže někdo nesouhlasí s tím, kterým předloženým návrhem, tak buď hlasuje proti, anebo z taktických důvodů se zdrží hlasování. Protože jak hlasování proti, tak zdržení se hlasování je de facto stejné nepodpoření předloženého návrhu. Je to tak těžké k pochopení normálnímu člověku, tento pochopí, Jiří Černohorský to nepochopí, anebo nechce pochopit. A protože neustále musí kydat hnůj na SPD, protože mu nedalo ho před 3 lety na kandidátku, tak se mu nedivím. Ale jinak ten projev Černohorského na tom Klárově, to byl hysterický výk nebo hysterické řvaní psychicky nemocného člověka, vážení přátelé. On je psychicky nemocný z toho už ten člověk. To není možný jinak,
Protože jestliže řeknu, že teďka se necháme SPD bokem, ale že tady nesmí mít Babiš, že ho musí vyhodit, že budou takový peníze. A všimněte si, on, který má několik exekucí, tak furt mluví o penězích, závidí peníze. Ty mu neží žaludku. Ale neřekne už, odstaňme Babiše, co tam řval, ale neřekne, koho tam chce dát na premiérské křeslo. Jeho? Nebo koho? A to je ten problém. Řvát jako Hitler umí každej, ale nabízet řešení umí politik. A to černohorský není. Tak to jsem k tomu chtěl dodat a teď mu další telefon. Dobrý večer, slyšíme se? Ano, dobrý večer, slyším vás dobře. Michal Střebíče. Můžete mluvit. Já bych měl na pana Vandase dotaz. Já jsem nedávno četl rozhovor s panem o tom za Rembou v nějakém časopise, co kupuje manželka, už si to nepamatuju, co to bylo. A tam on, ten otaz za Remba se zmiňoval, že pan Vandas mu kdysi, když byl v těžkých chvílích, vlastně pomohl koupit byt nebo nějak prostě s bydlením, že mu pomohl, tak se chci zeptat, kolik je na tom pravdy. A potom ještě bych chtěl něco dodat, tak jestli by mi pan Vandas mohl odpovědět. Tak ano, je to pravda. Já s Otou Zarembou jsem dlouholetý kamarád, známe se asi 14 let, tykáme si původně taková ta pracovní záležitost se přeměnila v kamarádský vztah, kdy on vstoupil v roce 2010 do Dělnické strany sociální spravedlnosti, je v ní dodnes, několikrát za nás kandidoval. Tenkrát, když se dostal do tíživé situace před několika lety, kdy mu zemřeli rodiče během měsíce a vlastně další rodinný příslušník mu prodal prakticky dům nad hlavou, tak on prostě neměl kam jít a já jsem oslovil prostě město Havířov, primátora a prostě pomohl jsem mu sehnat bydlení. Takže vím, na co narážíte, ten rozhovor byl nedávno v deníku Právo nebo v magazínu Práva v sobotní příloze, takže ano, je to pravda. Děkuji za odpověď, abych tomu ještě chtěl dodat, že teda děkuji za pana Zarembu, je to chválihodné od pana Vandase a jenom když tam pan Vandas zmiňoval paní Friedrichovou, tak jsem si nedávno právě vzpomněl tady v tomhle, protože paní Friedrichová Nora, která tak kritizuje pana Vandase, jak je neuvěřitelný hruzostrašný člověk, tak tady tohle to samozřejmě neřekne a nedávno, když ona na Twitteru psala na Twitter nějaký, že hledá pro svoji dobrou kamarádku, jestli někdo nemá náhodou starou pračku, že se ji rozbila a že kamarádka je maminka dětí a že potřebuje teda pračku, jakou, jestli jo, někdo nemá prostě jo, a hodila to mezi lidi. Já jsem jí tam napsal na to, že když je teda taková kamarádka, tak ji tu pračku koupí sama nebo obstará a nedělá tady ze sebe samaritánku před druhýma vlastně a nedeleguje tu pomoc na druhé, jo. Že vlastně jenom zneužívá tu moc, že vlastně má nějaké postavení mezi lidma, tak jsem mi tady toto napsal, dostal jsem za to hodně lajku, ale paní Nora Friedrichová mi potom jako zablokovala. Takže jenom srovnání těch morálek. Ano, děkujeme. No, to víte, to jste jí napsal pravdu, no, tak to no. Nesmíte. No. No. Jo, jo. Tak takže jo. Zdravím vás, pánové, mějte se hezký, naschvále. Tak a já vemu teď další dotaz a bude poslední, protože už nám zase opět dochází čas. Tak, dobrý večer, pánové. Zajímal by mě váš názor na vojenské nemocnice. Myslíte si, že jsou zřizovány kvůli koronaviru? Je to stejně podivné jako američtí lékaři. Zdraví Tomečková. Tak my jsme o tom už hovořili, ne? Tomáši? O tom hovořili, já myslím, že jsme to probrali, že samozřejmě ty vojenské nemocnice mají svůj speciální úkol, prostě svoje zaměření, že to není o tom, že by tady byly prostě takovým tím nevinným zřízením, že jo, které se snaží pomáhat lidem, protože to si myslím, že určitě ne, takže jako já si myslím, že ta jejich role je naprosto jasná. Tak to byla velmi krátká odpověď, takže mám poslední telefonát. Dobrý večer a protože už máme po konci pořadu, tak prosím o stručnost. Dobrý večer. Tady v Bratislavě ze Zlínska mám jednu připomínku. To není koronavirus, ale koronavirus. Ano. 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 Rozumíme. Prosím?
Rozumíme, určitě, ano, chápu. Za druhé, tento virus je nebezpečný pouze pro chronicky nemocné, protože tak, Určitě, jako každý člověk, který má nemoci, jako třeba rakovina, leukémie, nebo trpí cukrovkou, nebo další nemoci, nadváhou. Určitě prostě se to na něm projevuje víc, to každopádně. A záleží taky na životosprávě. Ano, ano, souhlasím. K životu. Ano, máte pravdu. Určitě máte pravdu. Děkujeme za zavolání, mějte se. Díky, naschle. Tak já jenom bych dodal ještě k tomu, že velmi nebezpečný faktor je obezita. Určitě, ano, ano. Tak. O tom se několikrát zmiňovali doktoři, že obezita je určitě velmi nebezpečným faktorem ve spolupráci třeba s cukrovkou. No, ano, ano, To si myslím, že jsou takové ty opravdu nebezpečné faktory, které způsobují ty těžké průběhy. Přesně tak. A proto já tvrdím jednu věc, že lidi by měli koukat na to, aby, jak to říkal tady pán, posledně co volal na tu životosprávu, nepřežírat se a netlousnout, protože tlousnout znamená stárnout. Tak, ještě, že my nestárneme, viď, Vladimíre? Přesně tak, my jsme štíhlí. Ano, ano. Tomáši, díky za to, že jsi si na mě a na naše posluchače udělal čas. Zase to bylo jako vždycky příjemné povídání, uteče to jako voda, protože, no, je to vždycky pěkné. Je to vždycky hrozně rychlý, já se přiznám, že ani nestačím kolikrát prostě se kouknout a najednou vidím, že hodina je pryč, ty dotazy taky, takže rád jsem vás všechny slyšel, doufám, že příště se dostane na více lidí zase v rámci těch odpovědí a otázek a přeju vám asi na závěr toho pořadu dneska hlavně to zdraví, abyste se v této době hlavně drželi, abyste to zvládli všichni v pohodě a nám společně všem opravdu to zdravíčko, protože to je to hlavní, co potřebujeme všichni. Přesně tak. Já bych se jenom chtěl omluvit všem, že jsme nestačili vzít, i když jsme se snažili oba dva, všechny dotazy, ale to je obvyklé při tom, když je tady dobrý host. Takže vážení přátelé, já se sám loučím. Tomáši, moc krát děkuji ještě jednou. Hezký večer všem. A zítra od 19 hodin si budu povídat s Ivanem Kratochvílem o infiltraci policistů na Staroměstském náměstí a co o tom zjistili vojáci v záloze a bývalá zemská domobrana. Takže zítra od 19 hodin s Ivanem Kratochvílem. To už je ode mě vše. Tomášovi přejeme zase ze Svobodného rádia hodně zdraví. Děkuji a mějte se moc hezky a díky za pozvání a brzy zase naslyšenou. Doufám, uslyšíme. Brzy naslyšenou zase. Tak jo, Tomáši, ahoj a dobrou noc. Ahoj, dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo ode mě ze studia Beta všechno. Já se s vámi loučím. Přeji vám, ať se vám další pořady Svobodného rádia dnešní líbí a potom už vám přeju klidnou dobrou noc i v této velmi zlé a špatné době.